Stará pošta. Není to tak dávno, co tohle přízvisko prakticky jediné opravdové kulturní památky v Běchovicích dávalo takový smysl. Rozsáhlý objekt léta jen chátral. Dnes už se to naštěstí vyslovuje mnohem hůře. I když zažitý název Stará pošta se bude používat i nadále, možná by jí víc slušelo Pošta nová, protože nová opravdu je. Objekt prošel rozsáhlou rekonstrukcí a Běchovice tak získaly místo k setkávání, centrum kultury a mnoho dalšího. Rekonstrukce jako taková byla jasná, že musí přijít už od roku 1997, kdy se poprvé Stará pošta pronajímala na dlouhá léta. Nicméně subjekt, který tady působil více než 10 let, rekonstrukci neprovedl a potom, co ho městská část vyplatila a vlastně se zbavila původní nevýhodné nájemní smlouvy, tak přistoupila k tomu, že začala připravovat rekonstrukci svojí. Rekonstrukce probíhala zhruba 2 roky. Budoucí podobu objektu svěřila městská část do rukou mladých studentů architektury a veřejnosti, která vybrala finální návrh. Tak velká akce se samozřejmě neobešla bez průtahů a komplikací. Našlo se například několik nenahlášených jímek odpadních vod. Neočekávaně vybourávat se také musely různé betonové monolity. A do stavby také hodně mluvili památkáři. Stavba byla plná nových zjištění, plná samozřejmě zajímavých zvratů, kdy nám do toho zasáhly nejenom okolnosti, které jsme nemohli očekávat, ale zasáhly nám do toho i třeba památkáři, kteří postupně při tom, jak jsme odhalovali různá zjištění, zasahovali a zpřesňovali svá stanoviska. Stavba se tedy lehce protáhla zhruba o 6 měsíců, než jsme byli schopni dotáhnout do konce ty základy. A posléze, ve chvíli, kdy jsme měli hotové nádvoří, tak jsme mohli přikročit i k rekonstrukci dalších objektů. Rekonstrukcí prošel nejdřív celý dvůr a pak přilehlé objekty. Stodola nově slouží jako kulturně společenský sál, něco, co Běchovicím doteď chybělo. Prakticky kompletně znovu se stavěla přístavba vlevo od stodoly. Na žádost památkářů zůstaly prakticky jen obvodové stěny a všechno ostatní se dělalo nové, včetně základů. Nová přístavba vznikla také v jeho východním rohu. Ta poskytne 4 nebytové jednotky pro podnikání. V plánu je pekárna, výukové centrum nebo centrum fyzioterapie a masáží. Co se týká prostor, které jsou ve východním křídle, necháváme záměrně volné. Myslíme si, že tento prostor, který je velmi zajímavý pro podnikatelské subjekty, by mohl sloužit jako případný joint venture nebo nabídka pro spolupráci se soukromým sektorem, který pokud bude mít zájem, má zde možnost využít velmi pěkné historické prostory, zrekonstruovat si je podle svého přání a účelu a nadále potom využívat s dlouholetou smlouvou, kterou je možné uzavřít s městskou částí. Do budoucna je také v plánu rekonstruovat i podkrovní prostory. Ty by měly sloužit neziskovým organizacím, spolkům a proškolní i mimoškolní kroužky, které tak získají krásné prostory pro svou vlastní realizaci. Teď si myslím, že úplně bez okolku můžete přijít a říct, ale pojďte se podívat k nám na Starou poštu. Kromě krásných červených koní a mlhoviště, který tady děti využívají velmi rádi vlastně celé léto, tak se můžete podívat na to, že ta Stará pošta jako taková získala úplně novou tvář a je to prostor, na který můžou být Běchovice právem hrdé. Rekonstrukce Staré pošty stála 80 milionů korun. Městská část platila zhruba 10%. Pro městskou část s ročním rozpočtem kolem 24 milionů je to ale i tak obrovská částka. Běchovice tím ale získaly multifunkční prostor, který má ambice stát se novým srdcem Běchovic.